Dobrý den a vítejte. Toto je příjemný večer. Posloucháme společně. Marina Zacepinová uslyšela cenu své smrti dřív, než dokázala otevřít oči. Vědomí se vracelo těžce, pach léků, sucho v ústech, bolest pod obvazy a tenké pípání přístroje u postele. Potom se skrz skalnou tmu prořízl Glebův hlas. Pane doktore, pochopte, řekl manžel. Když se všechno vyřídí jako nešťastný výsledek, dostanete tolik, že na práci navždycky zapomenete. Marina se nepohnula. Oči se jí sami pootevřely, ale jen docela maličko. Před ní se rozplývala bílá zástěna. Za ní stáli dva lidé. Jedna silueta byla v plášti, druhá v tmavém saku, bolestně známá. Gleb. Ráno ji přivezl na kliniku, dážel jí za ruku u registrace, upravoval jí deku na lehátku a šeptal, že všechno proběhne klidně. Plánovaná operace, 2 dny pod dohledem, potom domů, postel, odpočinek. Mluvil jistě a Marina se téměř přestala bát. Teď ten člověk žádal lékaře, aby ji zabil. Nabízíte mi zločin? Zeptal se chirurg. Navrhuji vám, abyste si nehrál na světce, odpověděl Gleb. Komplikace se stávají. Noc, pacientka po narkóze, organismus selhal. Kdo se v tom bude šťourat? Vaše žena je stabilní. Takže to musíme udělat jinak. Ticho zostřilo. Marina pevně zavřela oči. Pausty jí ležely na prostěradle, ale neposlouchali. Chtěla vyskočit, zavolat sestru, strhnout ze sebe senzory, dostat se ke dveřím. Tělo bylo těžké, jako by ho přitlačil mokrý písek. Odejděte, řekl Andrej. Neslyšel jste částku. Slyšel jsem dost. Máte hypotéku. Dcera studuje v zahraničí. Auto máte na úvěr. Umím zjišťovat užitečné detaily. Ještě jedno slovo a zavolám ochranku, řekl chirurg. A co potom? Budete vyprávět, že vám manžel pacientky nabídl peníze. Kde je nahrávka? Kde jsou svědci? Ona je pod léky. Vy jste lékař v soukromé klinice. Skandál zničí mnoho lidí, ale vás jako phavního. Přišel jste si koupit smrt své ženy. Ta věta prořízla narkózu lépe než jakékoliv světlo. Marina v paměti viděla jejich byt, kuchyň s tmavým stolem, ranní šálky, jeho dlaň na jejím rameni před hosty. Ještě včera jí to všechno připadalo jako manželství s prasklinami, ale bez propasky. Teď za každou obvyklou maličkostí stál výpočet. Dnes se noutrhl. Přišel připravený. Odejděte, zopakoval Andrej. A k pacientce se nepřibližujte bez svolení personálu. Gleb chvíli můčel. Budete litovat. Možná. Ale ne dnes. Manželovi kroky se přiblížily. Marina stačila sevřít víčka. Musela dýchat tiše, aby se hrudník téměř nehýbal. Gleb se zastavil u postele. Voněl drahým parfémem, tím samým, který používal na důležité schůzky. Marino, řekl tiše. Neodpověděla. Spí, zašeptal. Prospěje ti to. Dveře se otevřely. Gleb odešel. Marina dál předstírala, dokud v pokoji neutichly zvuky. Potom se u postele znovu objevil lékař. Marino Alexandrovno, řekl Andrej tiše. Vím, že jste to slyšela. Otevřela oči. Vodu vytlačila ze sebe. Andrej jí podal sklenici s boučkem. Marina se 2krát napila, rozkašlala se a chytila se prostěradla. Břichem jí projela bolest jako horký pruh. Opatrně, řekl lékař. Nespěčejte. On opravdu chtěl? Ano. Jediné slovo se ukázalo být děsivější než dlouhé vysvětlení. Musíme na policii, zašeptala. Musíme, ale ne teď. Proč? Nic neudělal. Nahrávka není. Jste po narkóze. Váš manžel řekne, že jste si spletla slova. Obviní mě z vydírání nebo z pokusu zakrýt chybu. Začne kontrola. A dnes jste pořád tady. Pochopila dřív, než lékař domluvil. Může se v noci vrátit. Ano, na klinice zůstat nesmíte. Kam pojedu? Ke mně na daču. Marina se chtěla zeptat,
proč se lékař tak rychle rozhodl riskovat práci, pověst, svobodu. Ale otázka jí uvízla v hádle. Kdyby Andrej váhal déle, Gleb by se mohl vrátit s jinou nabídkou, už ne v podobě peněz, ale v podobě hrozby. Čas se stal lékem, kterým nebylo možné plýtvat. Marina nevěděla, co odpovědět. Slova zněla nepravděpodobně. Vždyť vás skoro neznám. To je pravda. Ale operace proběhla bez komplikací. Ohrožení života teď není. Máte právo odmítnout hospitalizaci, pokud rozumíte následkům. Zaznamenám stav. Véchní sestra potvrdí, že mluvíte jasně. Gleb řekne, že jsem vás unesl, proto je potřeba vzkaz. Jaký? Andrej se na ní podíval přímo. Napíšete, že odcházíte dobrovolně, při zdravém rozumu a žádáte, aby vás nehledal. Přidejte, že jste už dávno chtěla odejít z manželství a milujete jiného muže. Marina se odvrátila k oknu. Za sklem tmavl dvůr kliniky. Lampa osvětlovala mokrý asfalt a prázdnou lavičku. Obyčejný večer. Jen jí právě navrhovali napsat lež, která ji zachrání před vlastním manželem. Uvěří tomu? Taková verze ho zasáhne, odpověděl Andrej. Rozuří se, ale bude se bát zveřejnění. Po rozhovoru se mnou pro něj bude jakákoliv kontrola nebezpečná. Marina zavřela oči. Hádlo se jí svíralo. Bylo ponižující už jen myslet na takový vzkaz. Vypadalo by to, jako by byla vina ona. Ale pravda teď mohla zabít rychleji než lež. Proč mi pomáháte? Zeptala se. Andrej nějakou dobu můčel. Před několika lety jsem můčel, když jsem měl zasáhnout. Člověk zemřel. Dnes jsem slyšel dost. Zavolejte sestru, řekla. Když mám psát, ať je u toho svědek. Za několik minut vešla do pokoje Olga Petrovna. Nízká véchní sestra s krátkým účesem se zastavila u dveří. Podívala se na lékaře, potom na pacientku. Co se stalo? Marina Alexandrovna opouští kliniku dobrovolně, řekl Andrej. Je třeba zaznamenat stav. Vědomí jasné, řeč souvislá, orientace zachována. Olga Petrovna přistoupila blíž. Chcete to sama? Marina poprvé za celý večer slyšela otázku, ve které jí nechávali právo volby. Ano, sestra sama zkontrolovala tlak, teplotu, puls a položila několik jednoduchých otázek. Jak se jmenuje? Jaký je dnes den? Kde se nachází? Jaká byla operace? Marina na všechno odpověděla. Hlas měla slabý, ale smysl se nestrácel. Pero se zdálo těžké. Marina psala pomalu, se zastávkami. Glebe, odcházím dobrovolně. Jsem při zdravém rozumu a chápu své jednání. Prosím, nehledej mě. Pásty se jí třásly. Inkoust se táhl nerovnou linií. Už dávno jsem se chystala odejít z manželství. Mám jiného člověka. Nechci rozhovory, skandály ani vysvětlování. Marina dopsala. Je to mé vědomé rozhodnutí. Marina Zacepinová. Připsala datum a podpis. Andrej se podepsal níž jako svědek. Olga Petrovna udělala zápis do deníku a zvlášť uvedla, že pacientka mluvila samostatně. Stížnosti na zmatenost nebyly. Rozhodnutí bylo přijato bez nátlaku. Teď se musíte obléct, řekl lékař. Andrej přinesl invalidní vozík. Pěšky to nejde. Uvidí mě. Kamery zaznamenají, že jste kliniku opustila živá, bez násilí. To je důležité. U zadního východu stálo Andrejovo tmavé auto. Olga Petrovna přikryla Marinu dekou. Pomohla jí přesednout na zadní sedadlo a naklonila se k ní. Neodpovídejte manželovi. Ani na telefonáty, ani na zprávy. Dokud advokát neřekne. Dobře, zašeptala Marina. A nelitujte ho. Ta slova zazněla nečekaně tvrdě. Na schodišti bylo prázdno. Někde za zavřenými dveřmi cinklo nádobí a ten obyčejný zvuk připadal Marině skoro posměšný. Lidé večeřeli, hádali se, smáli. Ona odjížděla ze svého vlastního života v cizím autě. Schovávala se před člověkem, se kterým sdílela domov. Auto se rozjelo. Klinika zůstala za nimi.
Světlá budova, okna, ochranka u brány, prázdný pokoj, dopis na nočním stolku. Marina se dívala na vzdalující se světla a chápala, že tam zůstala žena, která Glebovi věřila. V autě jela jiná. Po 40 minutách auto odbočilo z dálnice na úzkou cestu. Před nimi se objevil dřevěný dům s malou verandou a starou třešní u plotu. Andrej otevřel branku, rozsvítil v předsíni a potom Marině pomohl vystoupit. Pokoj je vpravo, řekl Andrej. Koupelna vedle. Budu v pracovně přes stěnu. Zámek funguje zevnitř. Marina se na něj podívala. Proč jste to řekl? Abyste to věděla. Přikývla a najednou ucítila, jak se začíná třást. Nejdřív pásty, potom ramena, potom celé tělo. Andrej k ní bez svolení nepřistoupil. Jen položil vodu na noční stolek, vedle položil tablety a ustoupil o krok. Je to reakce na stres a léky. Teď zkontroluji obvazy. Potom si musíte lehnout. Na usnu. Tak ležte se zavřenýma očima. Andrej Sergejeviči, řekla. Ano, ráno přijede. Ano. Co bude? Nejdřív udělá scénu. Potom si přečte vzkaz. Potom bude volit mezi zuřivostí a strachem. A když se rozhodne mě hledat? Lékař zavřel zápisník. Tak začneme dřív, než bude připravený. Ráno přišlo šedé. Marina se probudila bolestí a hned nechápala, kde je. Cizí strop. Dřevěné stěny. Deka až k bradě. Na vteřinu se jí zdálo, že nemocniční pokoj a rozhovor za zástěnou byl jen sen. Potom na nočním stolku zavibroval telefon. Andrej vešel až po zaklepání. V rukou měl hének vývaru a talíř se suchary. Neodpovídejte, řekl. Jen se díváme. Obrazovka blikala oznámeními. 27 zmeškaných hovorů od Gleba. Potom zpráva. Kde jsi? Co je to za divadlo? Marino, odpověz. Jsem v klinice. Co je to za vzkaz? Za minutu přišla další. Rozhodla se ze mě udělat idiota. Marina dážela telefon a cítila, jak jí chladnou dlaně. Andrejův telefon zazvonil téměř okamžitě. Vyšel na chodbu, ale dveře nechal pootevřené. Marina slyšela jednotlivé věty. Ano, Olgo Petrovno, křičel. Zavolali ochranku, dopis si vzal. Policii? Rozumím. Lékař se vrátil do pokoje. Gleb přijel s květinami. Našel prázdný pokoj a dopis. Vyžadoval primáře, hrozil prokuraturou. Když si přečetl vzkaz před zástupkyní vedoucí a ochrankou, stišil se, policii nezavolal. Takže tomu uvěřil? Spíš pochopil, že se mu hluk nevyplatí, nezastaví se. Ne, proto dnes přijede advokát. V 7 přijel Nikita Romašin. Muž v tmavém kabátu položil aktovku na kuchyňský stůl a pozorně se na Marinu podíval. Hned řeknu nepříjemnou věc, začal. Zachránila jste se, ale právně teď nesmíme udělat chybu. Manžel nesmí dostat šanci označit vás za unesenou, nesvéprávnou nebo oklamanou. Doktor se nesmí stát pohodlným terčem. Co mám dělat? Léčit se, neodpovídat Glebovi, uchovat každou zprávu, vzpomenout si na majetek, účty, pauné moci, pojištění, dokumenty. Připravujeme rozvod, vypořádání majetku a oznámení na policii. Ale trestní část podáme až po lékařském potvrzení, že můžete vypovídat bez rizika pro zdraví. Nikita mluvil tiše, ale každé slovo dopadalo jako pokyn. Marina cítila, že chaos poprvé získává tvar. Její strach nikam nezmizel, tělo bolelo, ruce zůstávaly studené, ale vedle ní se objevila pravidla. Neodpovídat, uchovávat, prověřovat, jednat přes zákon. Marina přikývla. Děti nemáme, takže bude bojovat o peníze. Už bojuje, odpověděl Nikita. Jen si zatím myslí, že jste bezbraná. Chyba nebezpečná, ale užitečná. Telefon na stole se rozářil zprávou. Marina sebou táhla. Nikita se naklonil k obrazovce, přečetl zprávu a tiše zaklel. Teď už to není rodinná hádka. Vzala telefon. Gleb napsal. Vím, že nejsi sama. Nejsi sama. Vyřiď svému doktorovi,
jestli si hraje na Héginu, ať si zkontroluje bózdy na autě. Za několik vteřin přišel druhý řádek. A tebe si stejně najdu. Následující ráno se Marina Zacepinová probudila klepáním na okno. Nejdřív se jí zdálo, že do skla udeřila větev. Potom se zvuk opakoval, tupý, opatrný, téměř lidský. Ležela v Andrejově pokoji pod cizí dekou, s bolestí pod obvazy, a několik vteřin nechápala, kde je. Třetí úder nepřišel. Marina otočila hlavu. Za sklem svítalo. Stará třešeň natahovala k domu černé větve a u plotu stálo tmavé auto. Gleb měl podobný sedan. Natáhla se po telefonu, ale pásty ho na nočním stolku hned nenašly. Obrazovka mlčela. Andrej jí na noc vypnul zvuk, aby se aspoň trochu vyspala. Teď ticho působilo jako past. Marina třesoucími se pásty vytočila doktorovo číslo. Z chodby se hned ozvaly kroky. Co se stalo? Zeptal se Andrej za dveřmi. Na dvoře je auto. Vešel rychle, už v kalhotách a tmavém roláku. Přistoupil k oknu z boku, trochu odhénul závěs. To je Nikita, řekl. Přijel dřív. Teprve tehdy si Marina všimla advokáta u branky a vydechla. Romašin dážel pod paží složku a díval se na cestu za zád. Bylo to vidět i z pokoje. Ráno nepřineslo klid. Za minutu se v kuchyni ozval jeho hluboký hlas. Máme problém. Marina se pokusila zvednout. Břichem jí projela bolest jako horká nit. Stiskla zuby, spustila nohy na podlahu a přehodila si župan. Andrej se vrátil. Nesmíte vstávat bez pomoci. Jestli máme problém, musím ho slyšet. Chtěl odporovat, ale rozmyslel si to. Podal jí ruku a pomohl jí dojít do kuchyně. Marina si sedla ke zdi. Na stole ležely výtisky, flash disk a Nikitův telefon. Gleb byl v noci ve vašem venkovském domě, řekl advokát. Správce poslal snímky. Na fotografii Gleb stál v předsíni jejich domu. Vedle se míhali dva stěhováci. Vadim Černecký fotografoval z hlouby chodby. Záběr byl rozmazaný, ale manžela bylo snadné poznat. Vzal něco? Složku a notebook. Potom se Vadim přestal ozývat. Marina zavřela oči. V paměti se vynořil nemocniční pult, bílé listy, podpis před hospitalizací. Gleb jí tehdy podsunul tenkou složku mezi lékařskými souhlasy. Tady jsou běžné papíry, už jsem to zkontroloval. Podepsala, protože byla nervózní před operací a věřila člověku vedle sebe. Mohla jsem podepsat něco navíc, řekla Marina. Nikita si sedl naproti. Co přesně? Nevím. Dal mi dokumenty ráno na klinice. Mezi souhlasy. Nečetla jsem pozorně. Advokát chvíli mlčel. Bylo to horší než ostrá věta. Byl u toho notář? Ne. Tak nemovitosti tak snadno nepřevede. Ale mohl podstrčit dispozici k účtům, souhlas s převodem podílu, žádosti, interní dokument firmy. Prověříme to. Andrej postavil před Marinu sklenici vody. Nejdřív tableta, potom. Teď. Chtěla mávnout rukou, ale lék si vzala. Lékař netlačil, udržoval hranici mezi bojem a sebezničením. Dráždilo ji to a zároveň zachraňovalo. Nikita zapnul notebook. Už jsem poslal do banky odvolání všech pijunných mocí. U firmy také začaly. Ale jestli Gleb vzal papíry, může provést operaci zpětně nebo vyvést peníze přes staré přístup. Potřebujeme úplný seznam aktiv. Marina pomalu přikývla. Pávní je kosmetologický salon, můj předmanželský majetek. Druhý byl otevřen už v manželství. Třetí funguje přes společnost, kde jsem zakladatelka. Zařízení je drahé, část je na leasing. Byt společný, dům společný, auta 2, účty ve 3 bankách. V trezoru byly šperky, smlouvy, staré ocenění firmy, rezerva na nákup přístroje. Ještě notebook s archivem korespondence. Hesla? Část byla uložená tam. Nikita téměř neslyšně zaklel. Tak nespěchá zbytečně. Na advokátově telefonu se objevila nová zpráva. Přečetl ji, zamračil se a otočil obrazovku k Marině.
Vadim konečně odpověděl. Gleb Viktorovič řekl, že Marina Alexandrovna po operaci není při smyslech. Nařídil nikoho nepouštět a varoval, že Balzi přiveze dokumenty o právu spravovat veškerý majetek. Marina cítila, jak jí po zádech stoupá chlad. Chce mě prohlásit za nesvéprávnou? Spíš vytvořit zdání, řekl Nikita. Na skutečné rozhodnutí je potřeba soud a znalecký posudek. Ale hluk vyvolat může. Vyhrožoval stížnostmi, potom si přečetl dopis a jakoby spolkl jazyk. Dnes volal na registraci a ptal se, kdo měl v noci službu. Olga zkontrolovala obvazy, ujistila se, že teplota nestoupla. Potom podepsala pro Nikitu vysvětlení, čas odchodu pacientky, její stav, jasnost řeči, nepřítomnost nátlaku. Půjdu k soudu, bude-li třeba, řekla. Strašit mě je pozdě. V 90. letech jsem pracovala na příjmu. V kuchyni na okamžik nastalo ticho. Nezávislá terapeutka přijela blíž k poledni. Irina Kotovová Marinu vyšetřila bez zbytečných otázek a napsala závěr. Stav po operaci uspokojivý, vědomí jasné, orientace zachována. Psychiatr přijel za hodinu. Ptal se na datum, místo, události, cíle a plány. Pravda zněla děsivě, ale souvisle. Jste vyděšená, řekl po rozhovoru. Ale známky bludu, zmatenosti nebo vnuceného jednání nevidím. Po odjezdu lékařů Nikita shromáždil dokumenty do složky. Teď připravujeme žalobu o rozvod a vypořádání. Současně požádáme o předběžná opatření, zákaz registračních úkonů s nemovitostmi, obstavení sporných účtů, zákaz zcizení aut, zařízení a tak dál. Po trestní stránce oznámení o přípravě vraždy, vyhrožování a nátlaku na svědky. Podáme to zítra ráno, až budete mít noc odpočinku. Ne, řekla Marina. Všichni se na ní podívali. Dnes. Andrej položil šálek na stůl. Potřebujete klid. Já potřebuju bezpečí. Nikita sepěl pásty. Jet teď na oddělení bude těžké. Oznámení připravíme tady a ráno ho podám osobně. Přiložíme zprávu, závěr, vysvětlení Olgy Petrovny, kopii vzkazu. Kamery si vyžádá vyšetřovatel. Soud dostane balík dnes. Banky už vědí odvolání přístupů. Vadimovi byl odeslán zákaz vynášení věcí. Marina chápala argumenty, ale uvnitř všechno hořelo. Gleb odnášel složky, zatímco ona polikala tablet. Gleb ji nazýval nepříčetnou, zatímco ona odpovídala psychiatrovi na otázky. Večer zavolala matka. Marino, kde jsi? Gleb řekl, že jsi utekla z kliniky s nějakým doktorem. Celou noc jsem nespala. Hlas Lidie Baratové se třásl a Marina zavřela oči. Jsem v bezpečí. Operace proběhla normálně. Adres říct nemůžu. Před kým se schováváš? Před Glebem. Mami, neodpovídej mu a nikoho nepouštěj dovnitř. Když přijede, volej policii. Bože, holčičko, jsem živá. Léčím se. Budu bojovat. Lidie se rozplakala, ale rychle se ovládla. Nikoho nepustím. Jen mi každý den volej. Slibuju. Nikita odjel kolem 9. Andrej ho doprovodil k autu, zkontroloval branku a vrátil se zachmuřeným obličejem. Něco není v pořádku? Zeptala se Marina. Na cestě stálo auto bez světel. Když jsem vyšel, odjelo. Gleb? Nevím. Olga Petrovna, která zůstala na noc, hned zatáhla závěsy v pokoji. Zítra musíme změnit místo, řekla. Aspoň na pár dní. Andrej zavrtěl hlavou. Převážet Marinu je nebezpečné. Cesta, stres, riziko komplikací. Tady je jednodušší kontrolovat stav. A když už dům našli, Marina je poslouchala a chápala. Dohadují se o ní, ale nemísto ní. Každý čekal, co řekne ona. Zůstanu do rána, rozhodla Marina. Zítra podáme oznámení a rozhodneme, co dál. Noc byla krátká. Usínala v záchvěvech, probouzela se při každém zašustění. Jednou se jí zdálo, že pod okny zakšupal štěrk.
Andrej vyšel na dvůr s baterkou a po několika minutách se vrátil. Liška, řekl. Stopy u kůlny. Lepší ona než lidé, odpověděla Marina. Smích se ozval boleský, ale stejně pomohl. Ráno přijel Nikita s hotovými papíry. Soud dokumenty přijal, řekl Nikita. Předběžná opatření projednají neodkladně. Jedu na oddělení a podám oznámení vaším jménem. Marina ležela v Andrejově pokoji pod dekou s polštářem pod zády. Po převazu jí břicho táhlo víc než ráno a každý prudký pohyb se ozýval boleský. Musím tam být, řekla. Andrej stál u okna a hned zavrtěl hlavou. Ne, nemůžeme vás vozit po kancelářích den po operaci a nočním přesunu. Olga Petrovna upravila okraj přikrývky. Ani se nehádejte. Po něčem takovém se nehraje na héginy, ale leží se a léčí. Marina stiskla pásty na dece. Ale oznámení je moje. A bude vaše, odpověděl Nikita. Přečetla jste ho, doplnila opravy a podepsala. Mám plnou moc, kopie dokumentů, lékařské závěry, vysvětlení Olgy Petrovny, vaše zprávy od Gleba a snímky z domu. To stačí, aby podání zaregistrovali a začali prověřovat. Položil složku na okraj postele. Na horním listu byl Marinin podpis. Text byl suchý, bez zbytečných emocí. Datum operace, pokoj, zástěna, nabídka peněz, výhrůžka lékaři, vzkaz, noční odchod, zpráva o bauzdách, pokus o odvoz majetku. Když mě vyšetřovatel bude chtít osobně? Zeptala se. Pak vystaví předvolání. Předložíme potvrzení a požádáme, aby výslech provedli tady, až to lékař dovolí. Teď je hlavní zločin oficiálně zaznamenat. Andrej podal sklenici. A nedostat komplikace kvůli cestě. Marina chtěla odporovat, ale síly odešly s krátkým nádechem. Nikita měl pravdu. Gleb jen čekal na obrázek, na kterém bude bledá, slabá, po narkóze, přivezená lékařem advokátem. Potom ji označí za ovlivnitelnou, nemocnou, závislou. Jeďte, řekla. Jen hned zavolejte. Budu na telefonu. Nikita odjel sám. Andrej zůstal na dače. Olga Petrovna se ujala léků a přísně pacientce nařídila, aby nesahala po telefonu každé 2 minuty. Na policejním oddělení službu konající policista zpočátku poslouchal advokáta lhostejně. Ale po slovech příprava vraždy vzali složku už jinak. Nikitu odvedli k vyšetřovateli Ruslanu Kasjanovovi. Kasjanov byl muž kolem 40, s krátkým sestřihem a těžkým pohledem. Zapnul nahrávání a požádal ho, aby všechno vyložil po pořadě. Nikita začal důvodem Marininy nepřítomnosti, nedávnou operací, rizikem komplikací. Potom předal oznámení, plnou moc, kopie lékařských dokumentů, vysvětlení Olgy Petrovny, fotografie zpráv a informace o vzkazu zanechaném na klinice. Zacepinová je připravena podat vysvětlení? Zeptal se vyšetřovatel. Je připravena, až lékař dovolí zátěž. V případě potřeby lze vyslechnout v místě dočasného pobytu. Teď je převoz nežádoucí. Kasjanov prohlédl potvrzení, zastavil se u hrozby o bouzdách a udělal si poznámku. Vyžádáme si kamery z kliniky. Také služební deník. Prověříme návštěvu manžela, rozhovor s lékařem, odchod pacientky, hovory, výběr hotovosti a pojistné dokumenty. Ale rozumíte, že samotná slova nestačí, proto všechno zaznamenáváme hned, odpověděl Nikita. Oznámení přijímám. Poškozená se nemá vracet domů, nemá se setkávat s manželem, nemá odpovídat na hovory. Lékaře a véchní sestru později předvoláme k písemným vysvětlením. Nikita vyšel na chodbu a zavolal na daču. Marina odpověděla hned. Přijali. Ano. Prověrku zaregistrují. Kasjanov si vyžádá kamery, deník, finance a pojistku. Máte nařízeno nevracet se domů a nekomunikovat s Glebem. To jsem ani neměla v úmyslu. Vyšetřovatel chce krátce upřesnit pár otázek u Andreje. Potom bude oficiální předvolání. Marina podala telefon lékaři. Andrej mluvil před ní, zapnul hlasitý odposlech. Kasjanov se zeptal na čas rozhovoru,
Glebova slova, nabídnutou částku, stav pacientky a důvod nočního odvozu. Proč jste policii nezavolali hned? Upřesnil vyšetřovatel. Pacientka byla po operaci. Manžel už nabídl zorganizovat smát jako komplikaci a měl přístup na kliniku. Nahrávka rozhovoru nebyla. Za prvořadé jsem považoval odvést ji z nebezpečného místa, přičemž jsme zaznamenali dobrovolné rozhodnutí a stav vědomí. Písemné vysvětlení podáte později. Jsem připraven. Za půl hodiny zazvonil Nikitovi telefon. Na obrazovce se objevilo jméno Vadima Černeckého. Mluvte, řekl advokát. Správcův hlas se třásl. Nikito Pavloviči, Gleb Viktorovič zase přijel. Je s ním žena a nějaký právník. Vyžadují otevřít dům. Říkají, že mají dokument od Mariny Alexandrovny. Nikita zapnul nahrávání. Neotvírejte. Kdo je ta žena? Mladá, světlovlasá. Říkal jí Světlana. Světlana Žarková. Nikita si okamžitě vzpomněl na Marinin příběh. Bývalá administrátorka druhého salonu. Skandál kvůli výkazům. Zpráva v Glebově telefonu, která kdysi všechno vysvětlila a nic nedokázala. Jaký dokument? Je tam napsáno, že Marina Alexandrovna předává Glebovi Viktorovičovi právo nakládat se zařízením salonů a částí účtů po dobu léčby. Datum je den operace. Podpis vypadá podobně. Nikita na vteřinu zavřel oči. Tady byl ten papír u nemocničního pultu. Ten samý podpis mezi lékařskými souhlasy. Dům neotvírat, řekl Tvégě. Nic nepředávat. Vyfoťte každou stránku, lidi, auta a značky. Teď vám pošlu písemný zákaz jménem Mariny Alexandrovny. Pokud budou tlačit, volejte policii. Říká, že ona po operaci není při smyslech. Máme lékařské závěry o jasném vědomí a registrované oznámení. Nic neotvírejte. Nikita poslal Vadimovi zákaz, potom se vrátil ke Kasjanovovi a krátce mu popsal nový epizod. Vyšetřovatel prohlédl první fotografie. Gleb u verandy, Světlana vedle, právník se složkou, první stránka dokumentu s Marininým podpisem. Pracuje rychle, řekl Kasjanov. Chápe, že čas je proti němu. Pošleme hlídku, aby konflikt zaznamenala. Poškozenou nerušit. Leží po operaci. A správně. Její přítomnost by mu teď hrála do ruky. Nikita zavolal na Daču. Telefon vzal sám Andrej. Gleb je u domu, řekl advokát. Se Světlanou a právníkem. Ukazují dokument, jako by mu Marina předala správu zařízení a účtů. Jedu tam s policií. Marinu nerušit. Pozdě, odpověděl Andrej tiše. Slyší to. Marina ležela nehybně, zaťatá do okraje prostěradla. Je to ten list? Vypadá to tak? Zeptala se. Vypadá, řekl Nikita. Ale není to notářsky ověřená pijná moc. Nemovitosti tak nezíská. Účty a zařízení budeme napadat. Hlavní je nepanikařit. Sama jsem to podepsala. Podepsala jste papíry, které vám manžel podstrčil mezi lékařské formuláře před operací. To je podvod. Marina zavřela oči. Znovu viděla pult kliniky, žlutý štítek, pero ve své ruce a Gleba vedle sebe. Jsou to běžné dokumenty, všechno jsem zkontroloval. O několik hodin později lékaři nabízel peníze za její smód. V trezoru jsou smlouvy k prvnímu prostoru, šperky, hotovost na nákup přístroje a starý notebook, řekla. Mohou tam být dopisy k pojistce. Zapsal jsem. Předám vyšetřovateli. Spojení se přerušilo. Olga Petrovna si sedla vedle. Ani vás nenapadne vstávat. Nevstanu, odpověděla Marina. Andrej se na ní podíval s nedůvěrou. Gleb potřebuje hysterii u brány, dodala. Řekne, že po narkóze nic nechápu. Ať místo mě mluví zákon. Poprvé za ten den Andrej klidně vydechl. To je rozumné. Dejte mi blok, sepíšu seznam obsahu trezoru. Olga přinesla pero. Marina psala pomalu, vleže na boku. Každý řádek vznikal skvz bolest, ale dážel ji lépe než lék. Mezitím Nikita dorazil k venkovskému domu Zacepinových spolu s hlídkou.
U vrat stálo Glebovo auto právníka a dodávka stěhováků. Vadim se dážel u branky, bledý, ale dveře neotevřel. Kdo jste, abyste bránil zákonnému manželovi? Zeptal se Glebův právník. Gleb se už klíbl. Kde je Marina? Léčí se. Nebo se schovává? Zotavuje se po operaci, během které jste se pokusil koupit její smód. Glebův obličej se na okamžik změnil. Opatrně se slovy. Všechna slova už jsou v oznámení u vyšetřovatele. Policisté požádali o předložení dokumentu. Právník předal kopii. Originál si nechal ve složce. Nikita téval na fotografiích všech stran. Gleb se hádal, mluvil o rodinných záležitostech a právu manžela spravovat hospodářství, ale po Kasjanovově telefonátu starší hlídky přitvrdil. Vadim podal vysvětlení na místě. Gleb už v noci přijel, vzal složku a notebook, říkal, že Marina po operaci nechápe své jednání. Světlana stála stranou a mlčela. Světlano Žarková? Zeptal se Nikita. Táhla sebou. Ano, chápete, že se účastníte sporu o cizí majetek? Já nic neberu. Tak proč jste tady? Gleb se prudce otočil. Neodpovídej. Poté, co jim zakázali jakékoliv úkony do vyjasnění okolností, stěhováci rychle ustoupili k dodávce. Právník začal mluvit o stížnostech, ale Gleb už pochopil, že nájezd selhal. Přistoupil k brance a řekl Nikitovi téměř šeptem. Vyříďte ženě, že se stejně dostanu k tomu, co je moje. Vyřídím to vyšetřovateli, odpověděl advokát. Nadače Marina dopisovala seznam. Když zavolal Nikita, Andrej zapnul hlasitý odposlech. Dům neotevřeli. Zastavili jsme je. Dokument je vyfocený. Policie všechno zaznamenala. Vadim potvrdil noční návštěvu a zmizení složky s notebookem. Světlana tam byla? Ano. Mlčela. Gleb jí zakázal odpovídat. Marina se tiše už klíbla. Takže umí poslouchat. Zatím. Takoví lidé často začnou mluvit, když pochopí, že z nich udělali spolupachatele. Olga Petrovna zhasla horní světlo a upravila deku. Pokoj změkl, ale úzkost nikam nezmizela. Zítra je třeba zrušit všechny pevné moci, zablokovat přístupy a upozornit manažery salonů, řekla Marina. Oficiálně. Přes Nikitu. Zítra to udělá, odpověděl Andrej. A já? Vy budete ležet. Marina se na něj podívala už bez dřívější zlosti. Dobře, ale blok mi nechte. Olga Petrovna si odfékla. 5 minut a spát. V noci Marinu probudila nová zpráva. Obrazovka svítila na nočním stolku. Neznámé číslo napsalo. Papíry jsou u mě. Doktor tě nezachrání. Advokát tím spíš ne. Marina Andreje nezavolala hned. Udělala screenshot, přeposlala ho Nikitovi a teprve potom stiskla tlačítko volání. Když Andrej vešel, podala mu telefon. Pochopil, že jsem zůstala v posteli, řekla. Teď se bude zlobit ještě víc. Andrej zprávu přečetl. A vy? Marina se opřela o polštář. A já jsem konečně pochopila, že i v leže se dá bojovat. Ráno Nikita Romašin poslal Marině fotografie dokumentu, který Gleb přivezl k venkovskému domu. Ležela v Andrejově pokoji. Za zády 2 polštáře. Po noční zprávě jí trochu stoupla teplota. Stehy táhly a lékař jí zakázal i jen myslet na cestě. Na nočním stolku stály voda, tablety, blok a telefon se zapnutým nahráváním hovorů. Marina otevřela první fotografii a okamžitě poznala svůj podpis. Nahoře stálo pověření k dočasné správě hospodářských a finančních záležitostí. Níže byly řádky o léčbě, nemožnosti osobní účasti, právu Gleba Zacepina nakládat se zařízením salonů, podepisovat platební dokumenty a jednat s bankami. To je neobvyklý papír, řekla. Nikita zavolal za minutu. Marina zapnula hlasitý odposlech. Dokument je nebezpečný, ale není všemocný, řekl advokát. Nemovitosti mu nepředá. Pro banky je sporný, tam už je odvolání pevných mocí. V salonech mohl vyvolat chaos, kdyby to stihl.
Teď posíláme manažerům zákaz plnit Glebovi pokyny bez vašeho písemného potvrzení přes mě. A originál má on. Kopie zaznamenala policie. Podám návrh na vyžádání originálu a znalecký posudek. Řekne, že jsem si to všechno přečetla. Řekne. My ukážeme den operace, lékařské formuláře, vaši úzkost, jeho následné nabídky lékaře. Je to řetězec podvodu. Marina zavřela oči. Jednejte. Potvrzuji zastoupení a všechny úkony přes vás. Už pracuji. A ještě Kasjanov předvolává Džakova. Sanitáře? Toho, který souvisí s číslem výhrůžky. Budu tam. Vás se nedotkneme. Vyležte. Po hovoru Andrej změřil teplotu a zamračil se. Dnes žádné rozhovory delší než 5 minut. Vždyť to byl advokát. Tím spíš. Právníci mluví tak, že tlak roste rychleji než teplota. Skoro se usmála. Právě jste urazil celou profesi. Já chráním konkrétní pacientku. K poledni přijel Nikita na policejní oddělení. Kasjanov ho přijal v kanceláři se složkou, ve které už ležely výhrůžky, lékařské závěry, snímky u domu a vysvětlení Vadima Černeckého. Zvlášť vyšetřovatel zaznamenal pokus využít sporné pověření k přístupu k majetku. Zacepinová určitě nemůže přijet. Ne. Pooperační období. Máme potvrzení. V případě potřeby lékař zorganizuje krátký výslech přes videohovor, ale zatím prosím, abychom nezhoršili její stav. Kasjanov přikývl. Správně. Manžel tlačí právě na to. Zlomená žena na chodbě oddělení je pro něj výhodnější než klidný zástupce s papíry. V sousední kanceláři čekal Pavel Džakov. Hubený muž kolem 35 mačkal čepici a díval se do podlahy. Do jara pracoval na klinice jako sanitář, potom odešel po konfliktu s vedením. Podle údajů o spojení přišla výhrůžka z neznámého čísla přes SIM kartu koupenou jeho známým. Džakov zpočátku všechno popíral. Potom před něj Kasjanov položil výpis převodů. Peníze na kartu vaší matky přišly týden před operací Mariny Zacepinové. Od člověka spojeného s jejím manželem. Vysvětlujte. Sanitář dlouho mlčel. Nikita seděl u zdi a nezasahoval. Ptal se, řekl konečně Džakov. Nejdřív na režim, pokoje, noční služby. Potom na komplikaci po operaci. Co přesně? Jestli by šlo udělat tak, aby se pacientce udělalo špatně a vypadalo to přirozeně. Řekl jsem, že nevím a nechci vědět. Potom poslal peníze. Prý za konzultaci. Jméno ženy říkal? Marina. Říkal, že operace bude brzy. Vyhrožoval jste jí po útěku? Džakov zbledl. Ne. Číslo kupoval můj známý, ale telefon si vzal jiný člověk. Řekli mi, abych moučel. Kdo řekl? Gleb Viktorovič. Po protokolu Kasjanov vyšel za Nikitou. Teď rozhovor v pokoji nevypadá jako náhlé šílenství. Hledal způsob předem. Nadače Marina poslouchala advokáta přes hlasitý odposlech. Andrej seděl vedle. On se setkal se sanitářem před operací, zopakovala Marina. Takže to začalo dřív. Ano. Džakov potvrdil otázky na pokoj, noční služby a komplikace. A je tam převod jeho matce. Řekl moje jméno? Řekl. Marina se odvrátila ke stěně. Její tělo leželo pod dekou, pořád slabé, a paměti odnášela tam, kde se Gleb usmíval u registračního pultu. Už tehdy věděl, že nechce dovést ženu domů. Marino, řekl Andrej. Dýčejte klidně. Dýchám. Ne. Zadržujete dech. Poslechla. Co dál? Zeptala se advokáta. Nové informace pošlu soudu k vypořádání. Kasjanov si vyžádá kamery, výpisy, údaje od Džakovovi. Ještě potřebujeme seznam toho, co bylo v trezoru. Začala jste? Ano, ale notebook už vzal. Právě proto je seznam důležitý. Zmizení archivu potvrzuje motiv zničit důkazy. Po hovoru Marina otevřela blok. Ruka se rychle unavovala, takže Andrej navrhl, aby diktovala. Nejdřív odmítla, potom souhlasila. Složka s dopisy k pojištění. Smlouva o koupi prvního prostoru. Ocenění firmy za minulý rok.
duplikáty klíčů, certifikáty k zařízení, starý flash disk s účetními exporty. Andrej zapisoval bez otázek. Životní pojištění se probíralo dávno, půl roku. Gleb říkal, že podnikání vyrostlo a je třeba ochránit rodinu. Ve smlouvě měl být obmyšleným on. Konečnou verzi jsem nepodepsala. Dopisy mohly být v notebooku. Ano, ale část je v e-mailu, tak heslo změníme dnes. K večeru odborník, kterého našel Nikita, pomohl Marině přes videohovor změnit v telefonu hesla od e-mailu, bankovních účtů, cloudu a pracovních messengerů. Andrej pomáhal. Glebovi přístupy vypínali jeden po druhém. Každá změna působila jako malé otočení klíčem. Následující ráno Nikita oznámil nový zvrat. Světlana Žarková sama přišla na oddělení. Ne s přiznáním, ale s žádostí ochranu. Gleb za ní v noci přijel, řekl advokát. Vyžadoval, aby změnila vysvětlení, pokud ji předvolají. Chtěl, aby potvrdila, že jste se už dávno chystala odejít od něj k lékaři. Odmítla to slíbit a vyděsila se. Proč vůbec byla u domu? Říká, že Glebovi uvěřila. Tvrdil, že jste mu předala záležitosti a utekla s milencem. A majetek je třeba naléhavě chránit před lékařem. Vyšetřovatel Světlanu vyslechl. Žena seděla v Kasjanovově kanceláři s červenými skvrznami na kéku a svírala kabelku. Nevěděla jsem o nemocnici, opakovala. Řekl, že Marina odešla sama. Co Gleb říkal před operací? Zeptal se vyšetřovatel. Že se bálzi všechno vyřeší. Že po klinice už mu nebude překážet. Myslela jsem, že mluví o rozvodu. O penězích? Říkal, že podnik je ve skutečnosti jeho. Že Marina je jen tvář. Chtěl převést část plateb přes firmu mého bratra. Nechápala jsem proč. Vyhrožoval vám? Světlana sklopila oči. V noci řekl, že když nepotvrdím jeho verzi, stáhne mě sebou. Kasjanov požádal o telefon. V korespondenci se našly Glebovy zprávy. Krátké, zlé, s požadavkem mlčet o schůzkách a říkat jen to, co nařídil. Přímé přiznání tam nebylo, ale nátlak byl zjevný. Marinin telefon zavibroval až po 9. Neznámé číslo. Marina zprávu hned neotevřela. Zavolala Andreje, zapnula nahrávání obrazovky a potom ji přečetla nahlas. Světlana promluví, bude litovat. Dďakov si vzpomene na něco navíc taky. Ty lež dál. Sluší ti to. Andrej vzal telefon, udělal screenshot a přeposlal ho Nikitovi. Ví o výsleších, řekla Marina. Nebo to předpokládá. Ne. Zlobí se právě na ty, kdo vypovídali. Nikita zavolal za minutu. Tohle okamžitě přeposlat Kasjanovovi. Výhrůžka svědkům po výsleších. Pro Gleba velmi špatné. A pro nás? Pro nás nebezpečné, ale právně silné. Nikam nevycházíte, adresu neprozrazujete, komunikace jen přes mě. Noc proběhla neklidně. Marina téměř nespala. Ne kvůli bolesti, ale kvůli myšlence, že Gleb teď útočí nejen na ni. Dďakov, Světlana, Vadim, Andrej, Olga, každý, kdo řekl pravdu, se stával terčem. Ráno Nikita Marině zavolal. Zjistil jsem, že Zacepina předvolali k výslechu. Nezastaví se, řekla Marina. Po ledni přišla zpráva od Vadima. V odpadkovém pytli u domu našel kus obalu od nového telefonu a účtenku z obchodu u dálnice. Nákup byl proveden v den pávní výhrůžky. Kamera u pokladny mohla záznam uchovat. Nikita údaje přeposlal Kasjanovovi. Vyšetřovatel odpověděl krátce. Zajišťujeme. Marina ležela na posteli a poslouchala, jak za stěnou Andrej mluví s advokátem. Nevozili ji po kancelářích, nedovolili jí setkat se s Glebem, nenutili ji dokazovat pevnost skrz bolest. Ale věc se hýbala. Díky lidem, kterým to nebylo lhostejné. A ona si toho velmi vážila. A to bylo nejpodivnější zjištění dne. Dalo se ležet pod dekou, polikat tablety, bát se každého zvuku a přesto postupovat vpřed. Večer Nikita poslal poslední zprávu. Dďakov potvrdil, že se s ním Gleb setkal před operací.
Světlana podala vysvětlení. Výhrůžka svědkům byla připojena. Kasjanov chystá tvrdý rozhovor se Zacepinem. Marina si to přečetla 2krát. Potom otevřela blog a na novou stránku napsala. Gleb nehledal jen jeden způsob. To znamená, že nepřipravoval hádku, ale výsledek. Pero se zastavilo. Za oknem se stmívalo. V domě to vonělo léky a čajem. Andrej vstoupil tiše, uviděl zápis a nic neřekl. Marina zvedla oči. Nechtěl se jen zbavit manželství. Ne, odpověděl Andrej. Pomalu zavřela blok. Vybíral si, kdo bude souhlasit, že mu pomůže mě zabít. A když nikdo nesouhlasil, rozhodl se mi vzít život papíry. V té chvíli se telefon znovu rozářil. Psal advokát. Zacepin je předvolán. Jsou informace, že se pokusil znovu setkat s Dďakovem. Možná s penězi. Nadače Marina Zacepinová poprvé pochopila, že postel nemusí být slabost, ale obranná linie. Ležela v pokoji s výhledem na starou třešeň, dážela telefon na nočním stolku a čekala na Nikitův hovor. Po zprávě opakované Glebově schůzce s Dďakovem proběhla noc beze spánku. Andrej 2krát přišel zkontrolovat teplotu. Ráno zavolal advokát sám. Gleba zadrželi u Dďakovova vchodu, řekl Nikita. Měl u sebe obálku s penězi. Marina zavřela oči. Chtěl si koupit mučení. Ano. A to po varování o nepřípustnosti nátlaku na svědky. Kasjanov bude žádat přísnější opatření. Andrej stál vedle postele a v rukou dážel teploměr. V jeho tváři nebyla radost. Jen soustředěnost člověka, který viděl, že nemoc konečně dostala jméno, ale ještě neustoupila. Co mám dělat? Zeptala se Marina. Ležet, odpověděl Andrej. Marina se slabě usmála. Dobře. Budu ležet právně gramotně. Odpoledne k dače přijelo nenápadné auto. Andrej sám vyšel k brance, zkontroloval služební průkaz a teprve potom vpustil Ruslana Kasjanova. Vyšetřovatel vešel do domu bez zbytečné důležitosti. U prahu si sundal boty a odmítl čaj. Marina ho nepřijala v obývacím pokoji, ale ve svém pokoji. Nikita seděl u postele s otevřenou složkou. Marino Alexandrovno, řekl Kasjanov. Výslech provedeme krátce. Váš stav vidím. Lékař je vedle. Unavíte se, zastavíme. Jsem připravená. Andrej zůstal u okna. Nezasahoval, ale Marina věděla, že stačí, aby zbledla víc a rozhovor skončí. Kasjanov zapnul nahrávání a kladl otázky po pořadě. Kdy poprvé uslyšela manželovu nabídku? Jaká slova si zapamatovala? Jak se Gleb choval ráno před operací? Kdo jí podával papíry k podpisu? Co leželo v trezoru? Proč byl vzkaz manželovi právě takový? Marina odpovídala pomalu. Někdy jí Nikita pomohl vrátit se k chronologii, ale nenapovídal význam. Vyšetřovatel zapisoval přesně, bez nátlaku. Chápala jste, že píšete dopis s falešným důvodem odchodu? Zeptal se. Ano, proč jste uvedla jiného muže? Marina se na vyšetřovatele podívala. Aby mě Gleb nezačal hned hledat. Rozuřil by se kvůli ponížení, ale po rozhovoru s lékařem by se bál zveřejnění. Potřebovala jsem přežít do advokáta. Kasjanov přikývl. Rozumím. Výslech trval 40 minut. Na konci jí vyšetřovatel dal text přečíst. Marina pozorně pročítala každý řádek. Protokol podepsala pomalu, s pauzou po každém listu. Když Kasjanov vypnul diktafon, zeptala se. Zatknou ho? Rozhodne soud. Ale pokus o podplacení svědka, výhrůžky a sporné kroky s majetkem jeho postavení vážně zhoršují. Je nebezpečný pro Andreje. Vyšetřovatel se podíval na lékaře. Bereme to v úvahu. Pokud se objeví nová hrozba, okamžitě oznamte. Kasjanov odjel blíž k večeru. Po něm v domě nastalo zvláštní ticho. Marina se cítila vyždímaná, ale klidnější. Už ji nikam nevezli, netáhli, nevystavovali před cizíma očima. Zákon přišel za ní, protože ona nemohla dojít k němu. Následující den soud poslal Gleba na 2 měsíce do vazby.
Nikita to oznámil přes hlasitý odposlech. Marina se nezaradovala. Radost by byla příliš jednoduchá. Už nepřijede k vratům, řekla. Zatím, odpověděl advokát opatrně. Ale přes obhájce bude bojovat. Zvlášť o majetek. A boj opravdu změnil formu. O 2 dny později Glebův právník poslal soudu podání. Marina je údajně pod vlivem lékaře. Nechápe své jednání. Advokát jedná v zájmu Andreje Lišogora. Dokument požadoval zamítnutí předběžných opatření a nařízení znaleckého posouzení jejího stavu. Nikita přivezl kopii na daču. Marina už dokázala sedět u okna déle než půl hodiny, ale vstávala jen s Andrejovou pomocí. Stehy se hojily, teplota zůstávala normální, ale slabost přicházela náhle, jako by uvnitř někdo zhasl světlo. Budou tlačit na vaši nesvéprávnost, řekl Nikita. Proto potřebujeme čerstvé lékařské závěry a potvrzení psychiatra. Zase lékař? Ano. Ale sem. Nikam nejedete. Psychiatr přijel večer. Marina ho přijala bez rozhořčení. Chápala, že pokud z ní Gleb chce udělat bezvolný stín, je třeba klidně dokazovat opak. Otázky byly jednoduché a ponižující jen na první pohled. Datum, adresa, okolnosti, důvody rozhodnutí, kdo platí advokáta, zda chápe následky rozvodu. Lékař napsal závěr. Vědomí jasné, úsudek souvislý, známky vnuceného jednání nejsou. Nikita dokument přiložil k materiálům. Ke konci prvního týdne Marina začala vstávat bez ostré bolesti. Andrej jí dovolil krátké procházky po pokoji. Nejdřív ke dveřím a zpět. Potom do kuchyně. Marina se snažila. Každý krok šel pomalu, ale vracel jí samu sebe. Dážela se zdi, poslouchala vlastní dech a myslela na to, že Gleb se přepočítali tady. Chtěl z ní udělat nehybnou oběť. A ona se učila znovu chodit, zatímco jeho samotného vozili s eskortou. 9. den po operaci přišla znepokojivá zpráva. Účet firmy spojené se Světlanou Žarkovou přijal převod od Marininy společnosti. Operace proběhla částečně ještě před úplným zablokováním přístupu. Nikita přijel za hodinu. Na stole ležely výpisy. Částka byla vážná, ale nesmrtelná. Účel platby poradenské služby. Smlouvu podepsal Gleb na základě toho samého pověření. Světlana o tom věděla? Zeptala se Marina. Prověřujeme. Ředitelem je uveden její bratranec. Příliš pohodlné na náhodu. Nikita pokračoval. Podal jsem oznámení o sporné operaci, požádal o zmrazení prostředků a informoval vyšetřovatele. Pokud bude Světlana spolupracovat, peníze se vrátí rychleji. Pokud začne kličkovat, vytvoří si samostatné riziko. Světlanu znovu předvolali ke Kasjanovovi. Přiznala, že firmu založil její příbuzný. Gleb jí sliboval, že po rozvodu investuje peníze. Mluvil o budoucím salonu, ujišťoval, že Marina mu sama předala záležitosti na dobu léčby. Ale přímý souhlas s krádeží podle Nikity nedala. Za to předala korespondenci, kde Gleb psal, že dokud se válí u doktora, je třeba převzít řízení. Marina se dlouho dívala na tu větu ve výtisku. Válí se, zopakovala tiše. Ke konci 2. týdne Andrej dovolil Marině několikrát denně chodit po domě. Ne po dvoře, ne k autu, ne k vratům. Jen kuchyň, pokoj, krátký okruh po chodbě. Oblékala si měkký župan, počítala kroky a pokaždé došla o trochu dál. Ve stejné době nabíralo občanské řízení o majetkovém vypořádání na obrátkách. Nikita podával doplnění, žádal zachovat zákaz transakcí s bytem, domem, auty, podílem ve společnosti a zařízením. Soud přijímal dokumenty bez Marininy osobní přítomnosti, protože její zástupce jednal na základě pevné moci a lékařská potvrzení vysvětlovala nepřítomnost. Gleb prostřednictvím advokáta poslal námitku. Tvrdil, že mu žena dobrovolně předala zprávu, že ji lékař dáží na dače, že majetek zachraňují před chaosem a že trestní oznámení bylo vymyšleno jako nátlak při vypořádání. Nikita to četl nahlas v kuchyni. Marina už seděla u stolu, zabalená do šedého kardiganu. Píše to tak, jako by zachraňoval podnik, řekla.
Bude budovat obraz pečujícího manžela, odpověděl advokát. Naším úkolem je ukázat řetězec. Sanitář, nabídka lékaři, vzkaz, výhrůžky, sporné pověření, dům, převod Světlaně, podplacení Dzacova. Samostatně jsou detaily sporné. Dohromady dáží pevně. A rozvod podáme zvlášť a rychle. Děti nejsou, smíření nechcete, takže otázka je jednodušší. Na první jednání už možná budete moci přijet. Ale jen když Andrej dovolí, podívala se Marina na lékaře. Za jak dlouho? Nedřív, než uvidím, že vás cesta nepošle zpět do postele na týden. Přísný. Živý pacient je lepší než héginský. Tu noc Marina poprvé spala téměř bez probuzení. Ráno došla do kuchyně sama a uvařila kaši. Za několik dní Nikita oznámil, že Světlana souhlasila vrátit peníze přes bratrovu firmu. Formálně to vyřídí jako vrácení chybné platby po reklamaci. Pro trestní věc samotný fakt převodu stejně zůstane. Chce se zachránit, řekl advokát. Ať, odpověděla Marina. Když se peníze vrátí, stačí mi to. Nezlobíte se? Zlobím. Ale hněv nemá řídit žalobu. Nikita spokojeně přikývl. To už mluví člověk, který je připravený k soudu. 15. den po operaci Andrej dovolil Marině procházet se po dvoře. Vzduch byl studený, vůhký, s vůní hlíny a kouře ze sousedního komína. Marina stála v bundě, dážela se zábradlí a dívala se na cestu, po které kdysi v noci přijela polomrtvá strachy. Teď cesta nevypadala jako tlama. Jen cesta. Dá se po ní odjet sama, až přijde čas. Bázi bude jednání o rozvodu, řekl Andrej. Já vím. Jste připravená ho vidět? Marina pomyslela na Gleba za sklem v soudní síni. Na jeho úsměv, na věty o vděčnosti, na pokus udělat z ní šílenou. Potom se podívala na své ruce. Už se netřásly. Ano, ale nedřív, než budu moct vejít sama. Andrej přikývl. Nikita přijel večer s novými dokumenty. Soud stanovil datum prvního jednání o rozvodu. Do té doby měly uplynout téměř 4 týdny od operace. Andrej si přečetl oznámení, spočítal dny a dovolil se připravovat, ale varoval. Cesta jen s doprovodem, bez zbytečných setkání, bez rozhovorů na chodbách. Do soudu z Dači nevyjíždějte. Už jsem si zvykla. Nevěřím. Děláte správně. Vyměnili si krátké úsměvy, ale v tom zavibroval Nikitův telefon. Přečetl zprávu a okamžitě zvážněl. Gleb prostřednictvím advokáta požádal o konfrontaci s vámi. Marina stevnula. Chce mě vidět. Ano. A vyvést mě z míry. Ale do soudu k vyšetřovatelům nepojedete. Odmítnu ze zdravotních důvodů a navrhnu písemné otázky, případně příjezd vyšetřovatele sem, pokud je to opravdu nutné. Andrej mýčky vzal Nikitovi telefon, přečetl text a vrátil ho. Žádné cesty. Marina se pomalu narovnala. Vyřiďte Kasjanovovi. Na otázky odpovím písemně. A Glebovi se podívám do očí tam, kde rozhoduje soudce, ne on. Nikita tu větu zapsal téměř doslova. Tu noc znovu otevřela blok. Na první stránce stálo. Gleb nehledal jen jeden způsob. Níže se objevily nové řádky. Chtěl mě vytáhnout z postele tam, kde budu slabá. Zůstanu tady, dokud nebudu moci jít sama. Marina zavřela blok a položila pero vedle. Za oknem se stmívalo. V domě to vonělo léky a čajem s citronem a mátou. Andrej chodil po chodbě a mluvil po telefonu s Nikitou, zatímco Marina ležela a sbírala síly. Ať si Gleb myslí, že ji na Dače zamkl strachem. Ve skutečnosti nabírala sílu. Až přijde den soudu, vejde tam ne jako pacientka po operaci, ale jako žena, kterou nedokázali zabít ani penězi, ani papíry, ani lží. K prvnímu soudnímu jednání Marina Zacepinová odešla z Dači ne jako uprchlice, ale jako žena, která znovu dokázala jít sama. Téměř měsíc neopustila Andrejův dům. Vyšetřovatel tam přijel jednou. Ostatní úkony šly přes Nikitu Romašina. Oznámení, návrhy, odpovědi na dotazy, doplnění materiálů, korespondence s bankami, zákazy transakcí.
Marina podepisovala dokumenty u kuchyňského stolu, potom se vracela do pokoje, dělala předepsaná cvičení a chodila po chodbě. Gleb ji chtěl vytáhnout ven slabou, s třesem v hlase a šedým obličejem. Ale ona zůstala tam, kde lékař mohl dohlížet na stehy, advokát na zákon. Celou tu dobu se věc hýbala bez jejich cest po kancelářích. Kasjanov si vyžádal kamery z kliniky, bankovní výpisy, služební deník, údaje o vybrané hotovosti, korespondenci s pojišťovacím agentem. Dďakov potvrdil Glebovi rozhovory o zdravotních komplikacích. Světlana Žarková podala vysvětlení k větě, že po klinice Marina už nebude překážet. Vadim Černecký popsal noční odvoz složky a notebooku. Olga Petrovna podepsala podrobné vysvětlení o stavu pacientky v noci odchodu. Když Nikita přijížděl na daču s novinkami, Marina poslouchala bez dřívější paniky. Už chápala, že soudce nevyhrává křikem, ale důsledností. Peníze z účtu Světlaniny firmy vrátili, oznámil advokát týden před rozvodem. Vyřídili to jako vrácení chybné platby po reklamaci. Marina seděla u kuchyňského stolu v měkkém kardiganu. Andrej jí dovoloval trávit čas mimo postel, ale přísně zakazoval přetěžování. Vyhne se odpovědnosti? Není jisté. Pro trestní věc samotný převod v řetězci zůstane. Ale peníze se vrátily a to je pro podnik důležité. Dobře. Nikita před ní položil platební dokumenty. Ještě jedna věc. K mému honoráři. Marina zvedla oči. Pamatuji. Předem se rozhodla, že nebude lidem děkovat krásnými slovy tam, kde může pomoct skutky. Nikitovi převedla 200 000 rublů oficiálně, podle smlouvy, bez smlouvání a prodlení. Nejdřív chtěl probrat etapy platby, ale Marina ho zastavila. Nepsal jste jen papíry, řekla. Nedovolil jste Glebovi udělat ze mě šílenou. Nikita se zarazil jen na vteřinu. Tak budeme pracovat tak, aby se ty peníze nemusely počítat jako útěcha. Olze Petrovně Marina předala 100 000 rublů v obálce. Sestra odmítala nejhlasitěji ze všech. Dokonce se urazila. Nejsem najatá pečovatelka, Marino Alexandrovno. Proto to není platba za pečovatelku, odpověděla Marina. Je to poděkování ženě, která se postavila mezi mě a strach. Olga se na obálku dlouho dívala, potom ji uložila do tašky a řekla: Děkuji. Nejtěžší rozhovor byl s Andrejem. Marina čekala, až bude moci sedět na verandě bez bolesti. Den byl tichý, s mokrou vůní hlíny a kouře ze sousedního komína. Andrej jí přinesl deku, chtěl odejít, ale požádala ho, aby zůstal. Splatila jsem vaši hypotéku, řekla. Stnul. Co? Zbytek dluhu. Celý. Převod už prošel přes banku. Andrej položil hének na parapet. Marino, takhle to nejde. Jde. Jsem bohatá žena, Andrej Sergejeviči. A jsem živá. Tyto dvě skutečnosti jsou teď spojené s vámi. Já pomoc neprodával. Já záchranu nekupuji. Tu nelze koupit zpětně. Děkuji člověku, který odmítl koupit mou smrt. Odešel k oknu, jako by potřeboval vzduch. Chápete, jak to může vypadat? Proto byla platba provedena po všech pevných oznámeních, po vašich vysvětleních a přes banku. Nikita to zkontroloval. V řízení to nemění vaše svědectví, za to mění váš život. Riskoval jste práci, pověst, svobodu. Nechci, aby na vás hypotéka visela dalších 10 let. Andrej dlouho mlčel. Nevím, co říct. Nic. Jen to přijměte. Otočil se k ní. V jeho tváři už nebyly rozpaky, ale něco hlubšího a pro oba nebezpečnějšího. Vy vždycky takhle řešíte problémy. Dřív jsem řešila cizí. Teď se učím řešit svoje. Na rozvodové jednání Marina přijela téměř 4 týdny po operaci. Auto řídil Andrej. Nikita seděl vpředu se složkou. Olga Petrovna jela vzadu a celou cestu kontrolovala, jestli pacientka nezbledla. Marina měla tmavý kostým, pečlivě upravené vlasy a pomalou chůzi, ale do budovy vešla sama. Gleba přivedli se eskortou. Zhubl, pohled měl ostrý, ale úsměv mu zůstal stejný. Tak přece jsi přišla, řekl na chodbě. Doktor mě pustil.
Marina se nezastavila. Rozhovory jen v síni. Soudkyně rychle zjistila hlavní věci. Děti nejsou. Smíření je nemožné. Společný život byl ukončen. Gleb se prostřednictvím advokáta pokoušel mluvit o vlivu lékaře, o vzkazu s přiznáním lásky k jinému muži, o tom, že žena údajně jedná ze msty. Marina vstala, když dostala slovo. Žádám o rozvod. Rozhodnutí je vědomé. Se smířením nesouhlasím. Více nevysvětlovala. Pro rozvod to stačilo. Manželství bylo rozvedeno. Na chodbě po jednání se zastavila u okna. Nohy se třásly, ale už únavou, ne strachem. Marina se pečlivě začetla do každého řádku. Zvládnete cestu? Ano, tak domů. Marina se na něj podívala. Na daču. Zatím na daču. Vypořádání majetku se ukázalo jako dlouhé a lepkavé. Gleb se pokoušel zahrnout do sporu pevný prostor, který Marina koupila před manželstvím. Nikita předložil smlouvu, výpisy, staré ocenění a dokázal, že objekt jí patřil před svatbou. Rekonstrukce provedená v manželství mohla Glebovi dát jen právo na omezenou náhradu, ale ne na polovinu prostoru. Andrej byl přítomen jako svědek a lékař. Nikita seděl vedle ní jako zástupce poškozené. Obžaloba vybudovala řetězec. Dzdjakov vyprávěl o schůzce v kavárně a Glebových otázkách na komplikace po operaci. Andrej potvrdil nabídku peněz a výhrůžky. Olga Petrovna popsala Marinin stav, dobrovolný odchod a vzkaz. Vadim vypověděl o pokusu odnést trezor, dokumenty a notebook. Světlana mluvila tiše, ale přiznala. Gleb sliboval, že po klinice mu žena už nebude překážet, a později vyžadoval, aby podpořila verzi o románku s lékařem. Kamery ukázaly, jak Gleb před operací podává Marině papíry. Zvuk nebyl, ale bylo vidět, jak ukazuje místo k podpisu. Bankovní výpisy potvrdily výběr hotovosti před rozhovorem s chirurgem. Pojistná korespondence ukazovala, že Gleb chtěl být obmyšleným u velké životní pojistky své ženy. Obhajoba opakovala jedno. Ke smrti nedošlo, újma nebyla způsobena. Lékař je zainteresovaný, žena se mstí, milenka je uražená, sanitář se vyděsil. Ale každé vysvětlení se lámalo o další důkaz. Hotovost, sanitář, pokoj, výhrůžky, dokumenty, dům, převod, podplacení Dzdjakova, všechno dáželo pohromadě. Když Marina vypovídala, v síni se rozhostilo ticho. Procitla jsem po operaci a slyšela, jak manžel nabízí lékaři peníze, řekla. Chtěl zařídit mou smrt jako nešťastný výsledek. Předstírala jsem spánek, protože jsem se bála, že se nedožiju rána. Gleb prudce vstal. Lež. Soudkyně mu nařídila sednout si. Marina pokračovala. Napsala jsem vzkaz o dobrovolném odchodu z nemocnice, aby mě nezačal hned hledat. Byla tam lež o jiném muži. Ale ta lež mi dala čas přežít a obrátit se na advokáta. Andrej vypovídal po přestávce. Glebův advokát se ho snažil vykreslit jako člověka, který odvedl pacientku kvůli osobnímu prospěchu. Dostal jste od Mariny Zacepinové značnou finanční pomoc? Zeptala se obhajoba. Po podání oznámení a po mých vysvětleních splatila mou hypotéku, odpověděl Andrej klidně. Na mou výpověď to nemělo vliv. V noci po operaci jsem jednal jako lékař, který slyšel nabídku zabít pacientku. Pohodlná vděčnost. Mnohem pohodlnější by bylo vzít peníze od jejího manžela a mlčet. To jsem naudělal. V síni někdo tiše vydechl. Marina sklopila oči, aby skryla chvění v řasách. Poslední slovo Gleb proměnil v řeč o zradě. Mluvil o tom, že budoval podnik své ženy, snášel její povahu, staral se o rodinu. Ona se zapletla s lékařem a opustila ho. Čím déle mluvil, tím jasnější bylo, že i teď lituje jen sám sebe. Rozsudek vyhlásili na konci zimy. Soud uznal Gleba vinným z přípravy vraždy, která nebyla dokonána z okolností nezávislých na něm. Nátlak na svědky, pokus o podplacení, zištný motiv a kroky s majetkem byly zohledněny při stanovení trestu. Trest činil 4 roky odnětí svobody. Marina poslouchala ve stoje. Radost nebyla. Jen tíha, která se konečně zmenšila.
Když eskorta vedla Gleba ke dveřím, otočil se. Ještě budeš litovat. Tentokrát ji ta slova nezasáhla. Zůstala v síni, mezi lavicemi a prázdnými hrozbami. Na jaře se Marina vrátila do práce. Salony žily, klienti se objednávali, zaměstnanci o ní nejdřív mluvili šeptem, potom si zvykli vídat dřívější majitelku. Už nezůstávala do noci. Andrej dál pracoval na klinice. Kontrola jeho jednání skončila důtkou za porušení interního pořádku, ale k propuštění nedošlo. Olga Petrovna řekla, teď aspoň vědí, že u nás není všechno na prodej. Marina a Andrej nespěchali. Po soudu zůstávali dlouho vedle sebe bez velkých slov. Ona žila ve svém bytě, on jezdil na večeře, někdy spolu vyrazili na daču. Tam už nebyl strach. Jen dača, veranda, čaj a ticho, ve kterém nikdo nevyžadoval vysvětlení. Rok po operaci se vzali. Bez okázalé svatby a zbytečných hostů. V malé síni byly Lidie, Olga Petrovna, Nikita a několik blízkých přátel. Marina si oblékla jednoduché světlé šaty, Andrej tmavý oblek. Když se jich zeptali na souhlas, odpověděla bez pauzy. Otěhotněla ještě o rok později. Nedřív. Lékaři všechno zkontrolovali. Andrej se bál víc než ona, ale snažil se neproměňovat péči v kontrolu. Těhotenství proběhlo klidně, i když Marina se zpočátku bála každých nemocničních dveří. Syna pojmenovali Arťom. Když jí chlapce přinesli do pokoje, Marina ho dážela v náručí a vzpomínala na jiný pokoj, bílou zástěnu, Glebův hlas, větu o penězích. Tehdy ji chtěli připravit o život. Teď vedle ní oddychovalo dítě, narozené do života, který si vybojovala. Gleb zůstal v minulosti dřív, než skončil jeho trest. Jeho podíl vyplatili podle rozhodnutí soudu, část peněz šla na dluhy a kompenzace, Světlana zmizela z města, dům prodali. Pávní prostor zůstal Marině. Otevřela tam vzdělávací centrum pro mladé specialisty salonů. Nepamátník neštěstí, nehezké gesto pro noviny, ale normální pracovní místo, kde se lidé učili profesi a dostávali zaplaceno za práci. Jednou koncem srpna Marina přijela na daču s Andrejem a Arťomem. Chlapec spal v nosítku, směšně sevřené pěstičky. Tráva u verandy voněla teplem a prachem. Andrej vynesl deku. Pamatuješ si pevní noc? Až příliš dobře. Lituješ, že si napsala ten dopis? Marina se podívala na okno pokoje, kde kdysi ležela po útěku. Potom na branku, za kterou se dřív zdálo číhat nebezpečí. Teď tam stál dětský kočárek. Ne, řekla. Někdy lež zachrání čas, zatímco pravda sbírá důkazy. Andrej přistoupil blíž. Arťom ve spánku tiše vzdychl. Marina vzala syna do náruče a vystoupila na verandu. Kdysi ji tento dům skrýval před manželem, který si chtěl koupit její smód. Teď ji vítal vůní čaje, dřeva a dětského krému. Vešla dovnitř beze strachu. A dveře se zavřely ne jako ochrana před pronásledováním, ale jako začátek obyčejného večera, který konečně patřil jí.